Rizikové chování seniorů, telefonu k Vídu, jak vám mohu pomoci? Počkejte, agresivní. To byste neměla říkat takhle, odsuzovat rovnou. Co se děje? Popište mi, co se děje. Běhá po lese, se sekirou, dobře. Kácí stromy, no tak to přece. Aha, dává je pod vlaky. Myslíte, že jsou blížit lidem, ale nevíte to. Víte, já bych si dával pozor na takové ty odsuzující, hodnotící, víte? No má hodně energie, dobře, no tak a co nějaká kamarádka nebo přítelkyně? Miluje jenom SPD, aha. No tak, podívejte se, a co kdybyste mu zkusili najít brigádu u lesní správy? Víte, já si myslím, že ten váš senior má prostě jenom hodně energie, že jí potřebuje vybít a konec konců, když bude chodit takhle pěkně na brigádu, co? Tak to ještě zkuste, ano? Ne, policii bych nevolal, ne, to je zbytečné. Ano? Rizikové chování seniorů u telefonu Kvido, jak vám mohu pomoci? Drží nůž, aha. A nechce něco krájet? Zabít. No, nebral bych to na lehkou váhu samozřejmě, ale také bych se neukvapoval, víte to? Já tam, promiňte, já vám skoro nerozumím. Máte tam? Jo, aha, venku je koncert. A kdo zpívá? Žlutý pes, aha. A on si vyrousí nůž, váš senior. Tatínek. Brousí si nůž a chce jít, jo, pobodat toho chlapa, co zpívá. Žlutý pes, jste říkala? Tak to zpívá Hejma, že? Tak ho pusťte. Není zač. Ano? Rizikové chování seniorů u telefonu Kvído, jak vám mohu pomoci? No, to jsou silná slova. Prosím vás, ano, rozumím, chápu, slyším, že jste v afektu, ale neodsuzujte. Na to si, pojďte, popište mi, co se stalo. Bere vám věci. Zvedu mu cizí lidi, a ti vám odnášejí věci. K vám domů? Všude, jak všude. A jaké lidi k vám zve? Číňany. Prosím vás, v jakém vztahu jste vůči tomu seniorovi? Jo, váš prezident. Náš prezident, aha. No, tak to jsme v prdeli.